Teď se podíváme na jednoduchý příklad řešený pomocí složeného pohybu. Těleso 3 koná obecný rovinný pohyb, máme symbolické rovnice a jak na tom jsou jednotlivé pohyby. Musíme si určit bod, ve kterém budeme ten příklad řešit. V tomto případě je to bod A, ve kterém relativní pohyb tělesa 3 a tělesa 2 je nulový. Takže můžeme ty dvě symbolické rovnice spojit dohromady a dostaneme jednu symbolickou rovnici 2, 1 rovná se 3, 4 plus 4, 1 a tu potom přepíšeme do vektorových rovnic pro rychlost a zrychlení. U těch jednotlivých rovnic řešíme jednu složku po druhé, určíme vždycky, jestli známe velikost, jestli známe směr. No a potom tu rovnici vyřešíme jako celek. Tady v tomhle konkrétním případě například rychlost V34A je rychlost tělesa 3 vůči tělesu 4. Tam známe směr, u rychlosti 4 vůči 1 zase známe směr, neznáme velikost. Máme dvě neznámé, vektorová rovnice, kterou vyřešíme. Má to tři složky, takže je to jednoduchý trojúhelník. Jakmile máme hotové rychlosti, tak můžeme se pustit do zrychlení. Ještě předtím vlastně v zadání jsme měli, že máme řešit bod X, který je na tělese 4, čili potřebujeme přenést rychlost 4,1 z bodu A do bodu X. To je klasická rotace, čili tam máme více možností, například graficky přes úhel beta, tak jak je to tady. U zrychlení vyjdeme zase z té stejné rovnice a napíšeme si normálové a tečné složky jednotlivých zrychlení a označíme si, co známe, zda velikost i směr nebo oboje. Pokud určujeme velikost, pokud řekneme, že známe velikost, tak musíme buď to graficky, anebo pomocí nějakého vztahu určit, jak vypadá, jak ta velikost, jakým způsobem ji spočítáme. Třeba u toho pohybu 3-4, tak tam známe jenom směr a má to jenom jednu složku, protože je to translace. U 4-1 to je rotace, čili zase můžeme určit normálovou složku a to směr i velikost a u tečné známe směr. V případě, že máme hotové rychlosti, tak známe u všech složek zrychlení známe směry. Potom Coriolis, bude tam Coriolis nebo nebude, no unášivá složka je 4,1, ta je nenulová a relativní složka je rychlost V3,4, ta je taky nenulová, to znamená, že Coriolis bude nenulový a bude to 2 omega 4,1 krát V3,4. Pokud známe rychlosti, tak vždycky známe komplet Coriolise, protože ten je závislý jenom na velikosti unášivé složky a velikosti relativní složky rychlosti. Či pokud chceme vědět tu velikost, tak tam jenom dosadíme, a nebo z toho klasického způsobu, jakým se určuje velikost přes trojúhelníček, tak to můžeme zjistit. Tady to máme jednoduché, protože je to 2D úloha, to znamená, že ty vektory omega 4,1 a V3,4A jsou na sebe kolmé, takže neřešíme u těch velikostí žádný sinus úhlu, který svírají. No a kam ten Coriolis bude koukat, tak vezmu vektor relativní rychlosti a otočím ho o 90 stupňů ve směru
omega unášivého, v našem případě omega 4,1. Tak, no a protože teď už máme hotovou tu rovnici pro zrychlení a víme všechny složky, které jsou známé, tak je z toho vlastně jenom klasické řešení vektorové rovnice. A ta vektorová rovnice je ve 2D a má dvě neznámé. To znamená, že budeme postupně dávat za sebe vždycky vektory, u kterých známe všechno, až dojdeme na konec jedné strany té rovnice, a to stejné uděláme z druhé strany. A ty směry, které nám tam zbývají, tak tam, kde se protnou, tak máme vlastně řešení. To, co jsme chtěli získat tady z té rovnice, tak bylo vlastně tečná složka zrychlení pohybu 4,1 v tom bodě A. A zase pohyb 4,1 je rotace. Takže bude jednoduché přenést ten pohyb z bodu A do jakéhokoliv jiného bodu na tom tělese 4, například do toho bodu X. Takže tady máme ukázáno, jak se to dělá pomocí dvou úhlů. A můžeme to samozřejmě udělat případně i numericky, tím, že si zjistíme úhlové zrychlení alfa 4,1.